Milé porodní asistentky, vítáme vás u podcastu Umění porodní asistence, který je o všem, co by se vám mohlo hodit ve vaší práci. Porodní asistence je pro nás povolání, které vášnivě milujeme a doufáme, že kus toho nadšení předáme i vám. Podcastem vás provází Magdalena Ezrová, porodní asistentka a antropoložka srdcem. Kristýna Zemánková, porodní asistentka a psycholožka. A v roli zvědavé reportérky a duly Ivona Remundová. Umění porodní asistence. Vážené posluchačky, vítáme vás u dalšího dílu Umění porodní asistence. Dnešní díl pro vás natáčíme v Holešovické tržnici, kde právě probíhá již 20. ročník rodinného festivalu Respekt k porodu. Dnes jsem tady jenom já, Ivona Remundová a Magdalena Ezrová. A chybí nám Kristýna Zemánková, ale to nevadí, my to za ní zkusíme zastat. A budeme se dneska povídat o takovém krásném tématu, trochu dojemném, protože se u něj trochu pláče. Trochu víc někdy. A tím je kolika. Dětská kolika, konkrétně. Tak co bychom začali tak nějak tím, že bychom si vlastně vůbec vysvětlili, co to ta dětská kolika je? Jo, to je dobrý začátek, protože dětská kolika není diagnóza. Vlastně nejde říct, co jí způsobuje, kvůli čemu se děje a lze ji poznat, nebo tak, jak se jakoby popisuje to, jak ji poznáme, tak je to stav, kdy vlastně dítě neutěšitelně, bez příčiny pláče, někdy se říká, že to miminko je náročné, nebo že ho bolí bříško. Ale není to nějaká nemoc, protože ty děti často prospívají, nejeví vlastně jiné známky nemoci, pouze v nějaké období, většinou na večer, začnou plakat, pláčou nějakou poměrně jako dlouhou dobu, neutěšitelně a pak zase přestanou. Tady možná slyšíte někoho plakat, ale to není kolika. To jsme si opravdu neobjednali, to se prostě děje. To se děje. To, co ještě je k ní takové zajímavé, že ona většinou začíná někdy okolo třeba 3. týdne a končí tak ve 3., 4. měsíci, takže je i vlastně tak jako časově ohraničená. A podle některých zdrojů postihuje až 40% dětí, nejčastěji se uvádí tak 20%. To jsou ty chvíle, ve kterých rodiče mívají obavy, co špatného jedí, a ty maminky myslím, a co se na to nasazuje, o tom se budeme bavit dál, ale pro porodní asistentky, které o ženy pečují, tak to jsou bavíme se o porodních asistentkách, které s nimi přijdou do kontaktu, protože jsou to jejich porodní asistentky v komunitní péči, ale mluvíme teď k porodním asistentkám, které pracují v nemocnicích, tak i pro tahleta informace je důležitá. Co můžou pro ženu udělat? Ona je v podstatě důležitá i pro duly, pro kohokoliv, kdo pracuje se ženou, protože až se dostaneme k tomu, jak vlastně ty příznaky řešit, tak jedním z těch hlavních je, aby ta žena dobře kojila, a to už má ten začátek hned tom po porodu. Aby dobře to dítě bylo přisáté, dobře vyprazňovalo prs, dobře pilo a pak další ty věci k tomu mají návaznost. Takže vědět o té kolice vlastně něco se hodí každému, kdo pečuje o ženy, o děti. Myslím si, že tam jako není moc koho vynechat. A kdybychom se teda vrátili do historie, do toho, jak byla kolika vnímaná v historii, jak ji vidíme teď, je tam nějaký vývoj? V podstatě ne, my můžeme říct, že neutěšitelný pláč dětský se popisoval už v Egyptě nebo v Řecku 2000 let před naším letopočtem. Hippokrates ho popisoval, ten psal o dětech s problémy s nadýmáním a křečemi, Avicena zase pláč popisoval jako příznak problému s trávením. Vlastně to, že ta kolika má nějakou souvislost s trávením, naznačuje i to slovo kolika, které k tomu máme, vlastně které původně je z řeckého slova kolikos, související s tlustým střevem, a bylo to převzato do latiny a vlastně zůstalo tomuto označení i přesto, že vlastně nevždy je ten problém spojený se střevy a může souviset i s jinými faktory, o tom se taky budeme povídat. Takže je to dávný problém. Není to, očividně to nemůže být spojeno s něčím novodobým typu, že špatně teď jíme nebo špatně zacházíme s dětmi v posledních desetiletích nebo stoletích. Je to tady už hodně dlouho.
historicky to máme popsaný, ale co je zajímavý, tak vlastně v jiných kulturách, když se na to podíváme z antropologického hlediska a z toho, co víme, tak třeba Meredith Small v knížce Naše děti, naše světy to popisuje, že vlastně v jiných kulturách to neznají. Že vlastně nakonec se ukazuje, že ten přístup, který k těm dětem máme, by v tom mohl hrát roli, protože co je na tom zajímavé, že kultury, které zpravidla nosí děti, jsou hodně kontaktní, hodně kojí, tak tenhle problém neznají. A to, co se vlastně z těch výzkumů ukazuje, že je v tom ten hlavní jako hybatel, je rychlost, jakou reagujeme na dítě. To znamená, čím rychleji my odpovídáme na znaky nepohody toho dítěte, to nemusí být ani pláč, to už může být jenom to, že se nějak jako to dítě kroutí, tváří, tak tím vlastně snižujeme počet proplakaných hodin, nebo tam se to počítalo na minuty v těch výzkumech, ale celkově potom, ještě se k tomu dostaneme, ty definice jdou až k hodinám. A ty děti jsou prostě jako spokojenější. Takže těch důvodů asi a těch vlivů je tam víc. To je zajímavý. Tak já si představuju to děťátko jako sebe třeba v roce 83-4 ležící dlouho v postýlce. Všechny ty fotky, které mám z toho období, je, jak ležím na zádech v postýlce. A vzpomínám si na to, že když jsem se maminky ptala na to, jak jsem na tom byla s bříškem, tak říkala, no bolelo. Jo, je to vlastně jako poměrně zajímavý, jak s tím pracujeme. Já možná bych ještě přidala nějaké definice, které k tomu máme, ať přece jenom jdem do nějakých těch odborných záležitostí. Tak vůbec já jsem si vzala třeba na tady pro základ článek Koliky v kojeneckém věku a jejich řešení od doktorky Bronské a doktora Bronského. A on už je trošku starší, ale v podstatě pořád tato věc se zjevně jako úplně tak zase nemění. A kolika je tedy označována jako stav spojený s náhle vzniklým křikem, je intenzivní, nestíšitelný, víceméně kontinuální, bez zjistitelného důvodu, může přetrvávat i několik hodin, co jsme si vlastně říkali. Často se objevuje v návaznosti na jídlo, což právě ukazuje, že je tam ta spojitost s těmi střevy. Ale zpravidla to bývá ve stejnou dobu, většinou v odpolední nebo na večer, což už je vlastně jako zajímavý, jako proč by to mělo být jako spojeno s tou nějakou konkrétní dobou. A většinou teda děti kopají nožičkami, mají ruce v pěst, kroutí se, vypadá to bolestí, vypadá to, že třeba chtějí tlačit, že se chtějí vykakat. A právě i ten stav končí někdy odchodem stolice nebo větru. Někdy je spojený s ublinkáváním po jídle. A jak teda už jsem říkala, tak většinou to je do toho 4. měsíce věku. A my vlastně máme, nebo dlouho se fungovalo podle římského kritéria 3 z roku 2006, ten vlastně vycházel z definice doktora Wessla, kdy se tedy to popisovalo jako záchvat podrážděnosti, zmrzutostí nebo pláčem, který začíná i končí bez zjevné příčiny a je u zdravých a prosperujících dětí a trvá 3 hodiny, 3 dny, 1 týden vlastně po dobu 1 týdne. Ten Wessel vlastně měl takzvané pravidlo 3, ten tam měl 3 hodiny, 3 dny v týdnu po dobu 3 týdnů. V roce 2016 se to změnilo a pořád jsou tam ty 3 hodiny, ale už se za to považuje více než 24 hodin, nebo v době 24 hodin více než 3 hodiny pláče nebo neklidu. Takže se nám jakoby zkrátil ta doba, po kterou vlastně sledujeme ten pláček dětí, protože sledovat 3 týdny, jestli mi dítě pláče 3 hodiny denně, 3 dny v týdnu, je trošku drsný. Zvlášť v 6 nedělí. Zvlášť v 6 nedělí. To je ještě trochu drsnější. Já se dovolím zastavit u pana doktora Wessla, protože on je poměrně zajímavá osobnost a já si myslím, že by naše posluchačky mohlo zajímat, kam všude on se vrhnul svým záběrem. On se narodil na Rhode Islandu v roce 1917, zemřel v roce 2016, takže mu bylo úctyhodných 98 let. Byl to tedy americký pediatr, učil taky na Yale. Byl známý jako pediatr, který neléčí jen dítě, ale celou rodinu. On řekl takovou zajímavou věc, nebo citát, který tady mám. Mým cílem bylo využít svůj vztah k rodinám, k posílení schopnosti, nebo řekněme kompetencí rodičů a dětí, co nejúčinněji čelit zátěžovým situacím v jejich životě. A on vlastně začínal takže se
nebo silný vliv na něj měla doktorka Edith Jackson, psychiatrička, která se zabývala deprivovanými dětmi a on s ní dělal různé výzkumy a to, co vlastně pro něj bylo takové jako hodně signifikantní a pravděpodobně teda pod jejím vlivem se k tomu nějakým způsobem dostal, bylo to, že on, když mluvil s nadcházejícími rodiči, tak nechtěl mluvit jenom s tou ženou, často mluvil i s muži, oni k němu chodili vlastně na takové těhotenské poradny a už během těhotenství se vlastně snažil takovým terapeutickým přístupem k ním přistupovat. Pracoval s těmi lidmi, takže oni se mu svěřovali třeba se svými dětskými traumaty a problémy a on vlastně s nimi pracoval už v tom těhotenství tak, aby oni pak snadněji vychovávali ty děti, takže tam byl ten jeho velký přesah. A zabýval se také změnami fyzickými a emocionálními u mužů, kteří mají těhotné ženy a vlastně čím procházejí, že třeba pozoroval, že mají nauzeu taky jako ty jejich ženy a tak. Kromě toho se zabýval výzkumem benefitů systému Roaming In. V roce 1948 s tím začal a on vlastně měl velký vliv na to, že se začalo vůbec s Roaming In, že z těch jeho výzkumů vlastně vyplynulo, že opravdu kontakt dětí s jejich matkami má pozitivní vliv na celou rodinu. Takže ty původní výzkumy už jsou teda z toho roku 1948 a třeba moje osobní zkušenost je, že v Klatovské porodnici to začalo platit 1. února 1985, protože moje maminka na ten den čekala. A oni to asi o týden posunuli, ale já už jsem se narodila a už tam Roaming In byl. Takže to bylo takový jeho první propojení s dětmi, opravdu jako konkrétně. A on potom v roce právě 1954 definoval koliku. On na to měl 2 teorie. Jedna byla, že to způsobí alergie, což se vlastně úplně neprokázalo. A ta druhá, to se mi vlastně velmi líbí. On měl teorii, že děti pláčou večer, protože jsou vyčerpané z celého dne. Což může být, oni můžou být přestimulované. A on říkal, že to je jak u lidí, že taky máme odpoledne cocktail hour, aby jsme si před večeří dali skleničku, protože už jsme všichni unavení. A to mi přišlo takové zajímavé. No jinak on se v roce 1974 podílel na otevření prvního hospicu v Connecticutu, spolupracoval se zdravotní sestrou Florence Wall a vlastně ona mě velmi zajímá, ona vnímala, že lidé v terminálním stádiu nemoci nemají důstojné podmínky a respektující péči. Takže i na tom on se podílel a zabýval se procesem truchlení u dětí a dospívajících. Tak to byla taková vsuvka, protože mě doktor Wessler, když jsem si o něm četla, zaujal. Takže je to určitě zajímavý člověk pro zkoumání. Já se teď budu ptát trochu hloupě, jo? Já jsem googlila a taky jsem něco slyšela za svůj život. Tak jedna z těch nejčastějších zpráv, kterou se okolice člověk dozví, tak nějak ze svého okolí v České republice je, že se to víc týká chlapečků. A těch mýtů o tom, co všechno to je a není, jsem slyšela hodně. Ale začněme třeba tímhletím. Jo, těch mýtů je strašně moc. Tam nejčastěji bývá, že se musí dodržovat pravidelný čas kojení. To je hodně spojený i s alergiemi. Já jsem i se zajímala o to, kde to vzniklo a na to potřebuji ještě si udělat takový jako hlubší výzkum. To zatím mám nějaké tušení, ale chtěla bych to mít prozkoumané určitě. A jinak se, kromě toho časování kojení po 3 hodinách, tak se doporučuje kojení 10 až 15 minut z každého prsa, tak to s tím taky souvisí. Různě se říká, že se těm dětem míchají ty mléka strávené, nestrávené a tak tedy z toho, že pláčou. Někdy se doporučuje používat probiotika, hypoalergenní umělé mléka a podobně. Doporučuje se třeba feniklový čaj, byť třeba fenikl v konečném důsledku není prý na koliku dobrý a místo toho se doporučuje kmínový čaj. Tak to mě třeba zaujalo, to jsem vlastně... Jako pro to miminko. Bavíme jako se pro tu matku. Jako pro tu matku. Jo. Což mě vlastně zaujalo, to jsem nevěděla a zjistila jsem to, až když jsem si sama dělala hlubší rešerše. Že pomáhá dát dudlík, zavinout, no a konečným řešením většinou bývá přestat kojit a dát umělé mléko, ale tam je zajímavé, že děti vlastně pláčou bez rozdílu na to, jestli jsou kojené nebo na umělém mléce, tam vlastně není jako zjištěný rozdíl, takže ono vám to pravděpodobně nepomůže a pokud jo, tak je to spíš výjimka, než zase, že by to potvrzovalo pravidlo. Ono ostatně jako všechno to, co funguje, nebo co se říká, že funguje, tak to není nic, co by fungovalo plošně.
Takže když vám někdo poradí, že u něj rozhodně něco fungovalo, tak si můžete být celkem jistí, že u vás to vůbec fungovat nemusí. A nebo máte to štěstí, že budete patřit do té skupiny lidí, kde to fungovat bude. Co jsem u sebe vypozorovala já, že mým dětem vadilo, když jim ostrý jídlo. Slyšela jsem o tom, že to může být jeden z faktorů toho, že vzniká kolika, nevhodné jídlo, který matka požívá. Jaký jsou další ty faktory? Tak to by, jestli fungovalo, že když si vyřadila ostré jídlo, tak děti neplakaly tolik, tak to je přesně jedna z těch věcí, kdy to platí na tebe, ale rozhodně to teda nebude platit na někoho, kdo ostré jídlo nejí, a na někoho, kdo ho jí a dítě mu pláče, to taky vůbec fungovat nemusí. Ale je to přesně o tom, že prostě sami ženy někdy identifikujou, co je vlastně ten spouštěč. Jinak se baví, nebo mluví se nejčastěji o 3 faktorech. Gastrointestinální, psychosociální a vývojové faktory. To jsou takový nejčastější a ono se to tak jako prolíná. V pokračování tohoto dílu na forendors.cz/umění_PA nebo herohero.co/umění uslyšíte. To může někdy znamenat i hlad toho dítěte. Zvlášť pokud ty děti jsou opravdu kojené v nějakých intervalech, tak oni paradoxně můžou i přibývat, ale nemusí to být dostatek. To, co jsi říkala na začátku, že děti z kultur, kde jsou mnohem více častěji přivázané v nějakém šátku na matce, tak s tou kolikou mají vůbec žádné nebo menší problémy, tak to mě vede teda k představě, že když budu dítě nosit, nebo když ho budu mít jako hodně na sobě a budu mít tím pádem svým tělem nějakým způsobem promasírovávat jeho břicho, tak že bychom se té kolice mohli třeba úplně vyhnout, nebo by to mohlo hodně pomoct. Někdy se uvádí jako faktor, který zhoršuje tu střevní mikrofloru u dítěte, kromě císařského řezu, který se někdy uvádí, tak taky antibiotika u porodu, které jsou dané matce před porodem, anebo dítěti krátce po porodu. Ty jsi zmínila zácpu a to je podle mě v otázce koliky hrozně důležitá otázka, protože jak jsme se o tom několikrát bavili, my máme tendenci ty fyziologické procesy pořád vnímat lineárně, tak jak se to učíme v matice a ve fyzice, že je něco lineární. Ty fyziologické procesy nejsou lineární. To, že třeba my nepřijdeme na to, proč to dítě pláče, se taky může stát. A může klidně prostě to zůstat bez příčiny. A to je asi ta nejtěžší záležitost. To není nemoc nebo diagnóza, ale že to je nějaký stav, který nás nutí přemýšlet o tom, jak svému miminku líp pomoct nebo jak mu být víc na blízku. Jo, mně vlastně přijde, že to je komunikační schopnost toho dítěte. Ono s námi prostě komunikuje nějaké své potřeby a my jenom často neumíme přečíst. Umění porodní asistence. Děkujeme za podporu.